máme všechno připraveno, máme herduly, stojan, paličky a pustíme se do práce. První vzorníček bude plátenko. Plátenko na očka, plátenko za dva páry a budeme pokračovat kroucenými páry, což je vzorníček. Všecko jsou to vzorníčky. Vzorníčky jsou vlastně proužky, na kterých se učíme ty první základní techniky. Jsou to nakreslený, na počítači nakreslený vzory, který postupně od těch jednoduchých po ty složité budeme probírat ve všech těch lekcích. Aby u nás získal někdo osvědčení, tak jich musí udělat těch vzorů, každý je jiný, asi 30 až 50. Já jsem si pro tenhle kurz připravila i tak jako trošku víc těch vzorů, aby jsme to zodpovědně, krásně probrali úplně všechno. Takže první vzorník plátenko na očka, ale nejdřív předtím je zapotřebí si namotat paličky. Ty pláštíkové paličky se namotávají na dolní část té paličky a pláštík slouží k tomu, že to je jakoby krytka na nitě, aby nebyly ušmudlaný, aby člověk na ně nesahal. Ty bezpláštíkové, tam se nitě namotávají na horní část a zase paličky držíte dole, takže na tu nit se vlastně nesahá. V obou případech musí být ale ta nit namotaná určitým jedním směrem. Při tom paličkování potom postupně tu nit z paliček se odvíjíte, zkracujete a pokud by to bylo pokaždé jinak, tak to nepůjde. Budete prostě podvědomně vždycky se snažit otáčet tu paličku určitým směrem, aby se ta nit uvolnila. Takže pláštíkové paličky, já jsem si na to vzala normální vyšívací bavlnku, jen abyste věděli, zase samozřejmě ty vzorníky jsou nakreslený pro určitý počet paliček a pro určitou nit. Takže když použijete trochu silnější nebo tenčí, tak to budete mít hustší nebo řidší, což nevadí a nebude to ale úplně přesně ono. Takže vždycky taková mnemotechnická pomůcka. Nejdřív u pláštíkových jenom zatočíte za tím krčkem nahoře tu nit a pláštík na tu nit navléknete. A pak se začíná na té dolní části. Mnemotechnická pomůcka je dolní konec doleva a nit dát konečkem nahoru a před paličku. Tadyhle je zase nákres, jak přesně si to udělat. No a teďka už začnete točit. Namotáte paličky. Vždycky se namotává tady na ty vzorníčky přibližně asi 1 metr na každou tu paličku. Já vždycky roztáhnu ruce, takhle dlouhý asi, aby to bylo. Tak no vidíte, teď jsem si vyblíkla ten pláštík. Nevadí, zase ho tam dáme. Takže namotáme přibližně 1 metr na tu paličku, navlékne se pláštík a teď je zapotřebí udělat nahoře krajkářský zajišťovací uzlík, aby ta palička držela, protože takhle se samozřejmě bude odmotávat sama. Zase je tady nákres, jak ten uzlík udělat. Ten dělá trošičku někdy potíže. Udělá se oblouček z té nitě tak, že v pravé ruce držíte paličku, levou rukou si uděláte oblouček z nitě tak, aby vycházela z pláštíku ta nit a šla za ten krček, za ten dřík té paličky. A tou paličkou pak tu horní nit dvakrát naberete. Přichytit, aby se nesmek uzlíček a stáhnout. Jo, takže takhle zůstane pak ta palička viset. Ten uzlíček je někdy komplikovaný, ale já si myslím, že pod obrázek pomůže. A protože se vždycky paličkuje s párem,
tak se na z druhé strany odstřihnete si ten metr asi nítě a z druhé strany se namotá druhá palička stejným způsobem, z druhé strany té nítě. Stejným způsobem za krček provléknout pláštík, dolní konec doleva, nit před paličku konečkem nahoru a už se namotává. Já si dělám trošinku kratší ty nitě tady, aby to tak dlouho netrvalo. Navlíknete si zase pláštík, udělá se smyčka a dvakrát natočí na krček paličky. Přichytí prsten, zatáhne a takhle by měly všechny ty páry vypadat. Teďka si zkusíme namotat bezpláštíkovou, což je úplně stejné. Tady jsem použila perlovku, tam to byla vyšívací bavlnka, perlovka. Takže zase si odměřím tak přibližně, když najdu koneček, přibližně si odměřím ten metr z jedné strany a zase. Palička bezpláštíková zase visí na hrduli tímhle způsobem. To znamená, že dolní konec doleva. Zase si dáte koneček nitě před paličku, akorát, že to je na té horní části a už namotáváte. Tady se to dělá trochu nepříjemně tímhle způsobem, vidíte, takže si pak už jenom přehodíte paličku do druhé ruky a namotává se stejným způsobem. Můžete i tímhle způsobem, takže to točíte. Samozřejmě, kdo pak chce, tak má i namotávací stroječek. Dá se všecko pořídit, ale musím vám říct, že stejně nakonec po všech těch letech to namotávám v ruce. Protože než aktivovat stroječek, tak je to kolikrát rychlejší. Takže ještě jednou. Ustřihla jsem konec té nitě a z druhé strany namotáváme zase dolní doleva, koneček nitě před paličku směrem nahoru a po několika natočení se to může přehodit v těch rukách a točit dál. Natočíte si paličky. Takže máme pláštíkové a bezpláštíkové, jak se namotávají. V momentě, kdy je hotovo, tak se může začít paličkovat. Máme namotané paličky. Začneme prvním vzorníčkem, to ani není na těch podvincích nakresleno, to je prostě řetízek. Řetízek se paličkuje ze dvou párů. Na jeden špendlík si dáte jeden a druhý pár. To, co se naučíte na řetízku, to, který se paličkuje s pomocí takových dvou úkonů, to vlastně je základ celého paličkování. To se potom postupně jenom malinko kombinuje, přidává, ubírá, ale pořád a neustále budete vlastně dělat to, co se naučíme na tom prvním vzorníčku, což je řetízek. A teďka pozor, do každé ruky si dáte dvě paličky. Je to jedno, jak jsou barevný. V každé ruce jako první úkon je skroutit. To znamená přehodit pravou paličku přes levou. Já to udělám ještě jednou pomalu. A nejdřív teda v pravé ruce pravá přes levou, v levé také pravá přes levou. Další, to je první úkon. Druhý úkon je přehodit druhou paličku přes třetí. Ať už s těma paličkama děláte cokoliv, tak vždycky počítáme ty paličky odleva doprava, tak jak jsme zvyklí psát. To znamená první, druhá, třetí, čtvrtá. Čili druhý úkon přehodit druhou vrchem přes třetí. A při tomhle počinu vlastně trochu jako roztáhnete od sebe ty ruce, aby se nahoře za tím špendlíčkem, aby se tam ten
to křížení zatáhlo nahoru. A zase, to je celé. A zase pravá přes levou v každé ruce, druhá přes třetí. Pravá přes levou, druhá přes třetí. Dávejte si na to velký pozor, protože tak, jak máme zkušenost s posluchačkama, tak většinou udělají pravá přes levou v jedné ruce, ale v druhé ruce udělají levá přes pravou. Nějak to zřejmě je v nějakém našem genu, kde si zakódováno. Tak je potřeba se to nenaučit špatně tohleto, protože kdo se tenhle úkon naučí špatně, tak ho to trápí pak při těch dalších vzorech a nefunguje to, nedrží to. Jo? Čili podívejte se, jak se dělá řetízek. Pořád v každé ruce pravá přes levou, druhá přes třetí. Když ta krajkářka pak paličkuje už rychle, takže to potom jde tímhletím způsobem, ale ze začátku pomaličku a dobře. Hlavně, ať to je bez chyby. Čili to je řetízek. Toho řetízku vůbec neuškodí, když uděláte kolem celé herdule, protože ta herdulka se pořád pootáčí, a kolem celé herdule, když uděláte jednou, dvakrát, pokud se to naučíte správně, pokud opravdu pravá přes levou, druhá přes třetí, tak je dobrý, abyste toho udělali hodně, protože u toho paličkování je vždycky nutný, aby to jako přešlo do krve, aby to přešlo do podvědomí, abyste nemuseli potom pořád přemýšlet, která je pravá, která je levá, tak je potřeba toho udělat kus. No, jakmile máte řetízek, můžete začít s prvním vzorníčkem, s tím dalším. A to je plátenko. Ustřihnete si ho z těch podvinků. Ustřihnete si proužek. Takhle. Ten se dá na tvrdý papír. Ten tvrdý papír na té herduli je dobré mít, protože je potřeba, aby ty špendlíky dobře držely v té herduli. Jak jsem říkala, musí být pevně nacpaná, ale ještě k tomu pomůže ta čtvrtka. Přes na tu čtvrtku si dáte vzorníček první a na ten vzorníček ještě průhledný papír. Ten se tam dává z toho důvodu, že některé tiskárny trošku špiní, tak aby ta krajka zůstala opravdu čistěnká. Přišpendlíte nahoře, přišpendlíte dole. Špendlíčky jsou také jako se prodávají krajkářské špendlíky, ty mají tu vlastnost, že nešpiní. Nesmíte mít rezavý špendlíky, nesmíte mít špinavý špendlíky. Takže ty, které tady mám, to jsou ty hlavičkový, třeba například, a nebo ty normální, bez hlaviček, tak ty jsou všecky už prověřený, že nerezavěj, nešpiní krajku. Jakmile se setkáte se špendlíkem, který by špinil, tak okamžitě s ním do koše. Já teďka ten řetízek, který jsem si tady upaličkovala, tak ho rozmotám, aby mohla dobře použít ty namotané paličky na ten první vzorek, na to plátínko. Tak, hotovo. A teďka už nandavám páry na první vzor. Plátenko na očka budeme paličkovat. Plátenko na očka. Ještě se zmíním o tom, že za prvé by bylo potřeba, abyste měli všechny paličky přibližně ve stejné výšce. Jakmile je některá delší, některá kratší, tak se s tím špatně paličkuje. Ne, že by to nešlo, ale paličkuje špatně se s tím. Když je máte dobře namotaný, což určitě máte, tak se tímhle způsobem zkracují.
Jo, že si tady vezmete tu nitku, já to ještě udělám pomalu, že ta nitka, co běží na tom dříku, paličky, tak si ji vytáhnete, paličku si dáte do té výšky, do které chcete, přichytíte ten uzlík nahoře, zajišťovací, otáčíte a máte stejnou výšku těch paliček. Já mám samozřejmě tady teďka delší, ty, s kterými jsem dělala před chvilkou řetízek, tak si je trošičku zkrátím. Pokud potřebujete prodloužit paličky, což za chvilku bude zapotřebí, tak jenom paličku takhle chytnete, dáte jí jakoby trošku kolmo k té niti a otáčíte-li druhým směrem, tak se vám krásně ujíždí. Trochu hůř to jde u těch nových paliček, které třeba ještě nejsou ochlazený, ale není to problém. Jde to všechno. Takže první vzorníček, plátenko na očka. 6 párů. Ten šestý pár, 5 mi jich tady visí, ten šestý pár je pár vodivý. Vodivý pár je ten, který je tam namalovaný a běží z jedné strany na druhou. Pobíhá tam, pracuje, to je ten pracovitý, který vlastně všecko zpevňuje a všechno drží. Ty ostatní páry, těm říkáme svislý pár. No a teďka začnete paličkovat plátenko. Plátenko se zase skládá z těch samých úkonů, které jsme se naučili v tom řetízku. Takhle pak vypadá řetízek, když ho zvětším. A takhle pak vypadá plátenko, které potřebujeme upaličkovat. Je to tady namalovaný a tady jsou ty úkony zase. První, druhá, třetí, čtvrtá palička, skřížit, druhá přes třetí, skroutit, pravá přes levou v každé ruce a druhá přes třetí. Akorát jsem je přehodila ty úkony trošku. Jo? Takže máte zase se neustále paličkuje se 4 paličkama. Pořád máte to samé jako u toho řetízku. Akorát, že tady uděláte nejprve druhá palička přes třetí, každé ruce pravá přes levou a zase druhá přes třetí. Vodivý pár v mém případě je tady, jsem si ho namotala bílé a úmyslně jsem namotala každý ten pár jinou barvou, aby se to lépe na ten začátek, aby se vám lépe hledali. Vodivý pár si tedy necháte v ruce, to je ten bílý u mě, ten svislý se odkládá. Je možno si to odložit na špendlíček. Já mám radši, když je nechám viset hezky dolů, ty paličky, ale to záleží na tom, jak vám to půjde. Můžete i na ty špendlíky. Vodivý pár se zprava dostal doleva, tak si ho zase musíme dát na pravou stranu, když paličkuju zprava doleva tedy. A vezmu si ten následující, ten vedlejší pár. Zkontrolovat, aby nebyl skroucený, abych měla správný ty páry a zase druhá přes třetí. V každé ruce pravá přes levou, druhá přes třetí. Ten svislý pár položit, vodivý přendat do druhé ruky. Najdete si další pár. U toho hledání těch párů, nebo když si berete další, tak o to lépe je najdete, o co lépe je položíte. Jo, čili druhá, udělám plátínko a když pokládám ten pár, tak už do té mezery, kde ho chci zase příště najít, aby se mi to tam nesmotalo. Vodivý pár zase, přehodím, vezmu další svislý. Druhá přes třetí, v každé ruce pravá přes levou, druhá přes třetí. Položit, přendat, vzít další pár. Druhá přes třetí, v každé ruce pravá přes levou, druhá přes třetí. Takže dojela jsem na konec řady. Píchne se špendlík tam, kde to je namalováno. To znamená tam do toho hrotu, do té špičky, kde je to na tom nákresu. Za špendlíkem skroutíme pravou paličku přes levou. Když se neskroutí, tak ta poslední nit by utíkala.
Někdy je dobrý zkroutit dvakrát, to nemůže ublížit nikdy. Udělá to tamto očko trochu takový pevnější. Teďka jedu zleva doprava, to znamená, že ten vodivý pár před upaličkováním plátínka budu mít vždycky v levý ruce. Odkud jedu, v té ruce mám vodivý pár, ale po upaličkování plátenka se dostane do druhé strany. Zase svislý pár položit, vodivý přendat, další pár si vezmete. Upaličkuje se druhá přes, pořád stejně, druhá přes třetí, v každé ruce pravá přes levou, druhá přes třetí. Položit, přendat, vzít si další. Na konci řady utahnout, píchnout špendlíček, dvakrát, stačí teda jednou, ale pro jistotu dvakrát zkroutit a paličkovat zpátky. Ještě taková maličkost, když si ty páry berete, tak si vlastně rovnáte tu minulou řadu. Vidíte, že ta, že jsem dojela na konec a tam nejsou úplně srovnaný ty páry. Tak, jak jsem je položila, tak tam visí. Až teď, když se vracím, tak před tím upaličkováním plátínka si vlastně tu minulou řadu rovnám. To znamená, tak, aby ty nitě byly na tom místě, kde je chci mít. A aby byly takový pevnější, utahuje se to. Zase plátínko, druhá přes třetí, v každý ruce pravá přes levou. Položit, přendat, vzít další. Srovnat, plátenko, položit, přendat další pár, srovnat, plátenko, položit, srovnat a mám třetí řadu. Špendlíček a tak dále, nic dalšího k tomu nepotřebujete, než paličkovat, paličkovat a paličkovat.